Vlažné vstupy do obou poločasů, ale také frenetický závěr, v němž Spartané sahali po vítězství. Taková byla po 8 letech konfrontace s FCSB v kvalifikaci o ligu mistrů. Rozhodující trefu Kána Kajrinena sebral VAR za předchozí faul Martina Vitíka. Mohl z toho být sladký úterní večer, takhle ale trenér Pražanů Lars Friis ví, že v odvetě jeho svěřenci musí být lepší. First off, I have seen the situations again and I think many free kicks are made. Myslím si, že na to není jednoznačná odpověď, ani jedna konkrétní odpověď. Já jsem se vlastně na situaci podíval znovu a myslím si, že mnoho volných kopů probíhalo vlastně podobným způsobem, ale to není žádná výmluva. Nicméně bylo mnoho šancí, které jsme nedokázali proměnit a nehráli jsme na naší běžné úrovni. Víc k tomu asi říct nemůžu, to je zkrátka ta odpověď. Obviously, it's Champions League. Zkrátka je to Liga mistrů a tam se hraje s nejlepšími. My jsme věděli, že to je nejlepší rumunský klub, věděli jsme, co čekat, takže tam nebyly žádné překvapení po této stránce. My jsme zkrátka dnes večer nepředvedli naší nejlepší úroveň, neukázali jsme naše nejlepší výkony. Zkrátka to nebyla úroveň na úrovni Ligy mistrů, jak individuálně, tak týmově. Myslím si, že zvládneme mnohem víc a myslím si, že se také pokusíme ukázat mnohem víc v Bukurešti při odvetě. Samozřejmě tam chceme předvést lepší výkon, chceme zvítězit a kdybych měl tedy ještě ve zkratce odpovědět na dotaz, tak ne. FCSB nás ničím nepřekvapilo. I včera na tiskové konferenci ukázali, že jsou velmi dobrý a zdatný tým. Myslím si, že musíme být klidnější, zvládat lépe tlak, jak jednotlivě, tak týmově. A také si myslím, že nám velmi pomůže zkušenost, kterou máme z minulé sezóny, kdy jsme také hráli dva zápasy venku a myslím si, nebo opravdu věřím tomu, že se zvládneme jako tým povznést nad tu úroveň, kterou jsme měli dnes a být zkrátka lepší. 6 zápasů v úvodu sezony, 3 góly, z toho 4x v roli střídajícího hráče. Viktor Olatunji zatím řádí a stává se pro Spartu nepostradatelným. Já jsem velmi šťastný, co se týče střídání. Máme velký tým a velmi silný kádr, takže když počátečnímu týmu, když se stavě počáteční dojde energie, tak je dobré, že můžeme vždycky střídat a střídat s hráčemi, kteří mají více energie. A právě Olatunji ukázal i dnes, co dokáže. V této sezóně už dal několik gólů. On se poslední dobou připravuje mnohem lépe, také trénuje lépe a díky tomu také vytváří pro tým více šancí a lepší šance. A už po několikáté to po Vindálových rozehrávkách hořelo. Bez pár hrubek se to neobešlo ani proti FCSB. Vlastně je tam podle mě více věcí. Když držíme míč, když máme tedy míč, tak je potřeba, aby dobře reagovali nejen ti lidé, kteří jsou okolo toho hráče, který drží míč, ale celý tým musí chtít držet míč a chtít míč. Musí se zkrátka zapojit úplně všichni a zkrátka v tady té oblasti se stále musíme zlepšovat. Myslím si, že je potřeba, aby všichni hráči chtěli míč, aby byli dynamičtější. Nechci hovořit o chybách konkrétního jednoho hráče, protože fotbal je podle mě hra o chybách a vždycky záleží na tom, jestli nás někdo za ty chyby potrestá. Dnes se tomu tak nestalo, ale dnes, jak už jsem zmínil, jsme nepředvedli nejlepší možný výkon a proto doufáme, že předvedeme mnohem lepší výkon v Bukurešti, kam jdeme pro to, abychom vyhráli. Proč nenastoupil Jaroslav Zelený? Zelený má lehké zranění. Pokud by ho neměl a pokud by dneska hrál, tak by samozřejmě hrál nalevo, ale jak už jsem zmínil, není to o individuálních hráčích, o jednotlivcích. Myslím si, že jsme zkrátka nebyli dokonalí, i co se týče prvních 3 hráčů a celé struktury. Takže tam je stále co zlepšovat.